Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. Dnešní záznam bude od jednoho našeho diváka, fanouška mého kanálu, tudíž i fanouška vás všech, kteří hrají War Thunder, Standa. No a poslal mě záznam po naší domluvě, protože to je opravdu zajímavý záznam. Standa v svým podstatě téměř, dalo by si říct, snad i začíná. Nicméně, se sovětskými letouny je to takový všelijaký. Budeme se podívat na záznam a mezi tím si něco povíme o sovětských letadlech. Tak, jsme na startu, vidíte, že bitva je opravdu velmi dlouhá, budeme stříhat, nebojte se nic. Jak sedmička Bčko, není vůbec špatný letoun, jeho Bčko v RBčkách je 2-3, může se stát, vidíte sami, že se to stalo i Standovi, že vás to šoupne nahoru. Nicméně, nic moc si z toho nedělejte, nebojte se nic. Tady to vypadá, že další Čech, Mareček, alespoň podle jména. Sovětská letadla mají nezřídka kdy zvláštní BR-ko. Mnohá letadla, která by si zasloužila BR-ko nižší, jako například TUčko, Bombardér, tu TU-2, abych byl přesnější, tak naopak ho mají vysoký. Nechápu proč, prostě takhle gádžem postupuje. Jestli je to opravdu tou zbraňovou výzbrojí a následně ještě tonáží, kterou můžou táhnout, i když zrovna u TUčka, to není žádná velká sláva. Přesto má BR-ko poměrně hodně vysoko. No a naopak letouny, které by měly mít BR-ko až o jeden, někdy i o dva, body nahoře, tak se tak neděje. Samozřejmě je to zapříčiněno tím, že sovětské letectvo nemělo, abych tak řekl, odpovídající letouny. A takže to v této hře musí každý řešit takhle. Je to opravdu ve svým podstatě jenom kvůli té hratelnosti. Opravdu neumím si dost dobře představit, že by například jak 9UT nebo lavočka devítka měla létat ve své podstatě proti letounům z roku 1946. Je to prostě velmi nepravděpodobné. Naopak LAK jednička, nebo LAK trojka, jako jedničku tady nemáme, tak LAK 3 a I-301, což je prémiový letoun, který byl k dostání kdysi dávno, tak ty naopak mají ty BR-ka níž, i když I-301 už se vytáhla, už Gadžin zaplať pámbu, že ho to trklo. A nicméně LAK 3 například s jeho BR-kem nebo MiG 3 té první série, tuším, že to je 15, tak s 1.7 prostě na svém BR-ku absolutně nemá co dělat, má jít o minimálně bod nahoru. Už kvůli tomu, co potkává v této době, je to výškový letoun, MiG 3 má start ze vzduchu ještě ke všemu. Prostě všechno nasvědčuje tomu, že by to měl být letoun, který by měl být nahoře. Teď už se ale budeme věnovat tady Standovi, protože ten očividně zahledl Dantlese. Svého času Dantles byl skvělý letoun s poměrně výbornou manévrovatelností a to byla jeho ohromná výhoda, s velkou zásobou střeliva. Dnes už to bohužel pravda není, protože Dantlesovi sebrali střelivo a dali mu tuším 300 nábojů do těch 12 sedmiček, a 12 sedmičky se dneska chovají no tak jako by podezřelo. Vidíte, že Standa těžce, krásně mu pál křídlo, těžce překonal rychlost zvuku, ale nic se nestalo naštěstí a může Standa pokračovat dál a máme tady první sestřel, který byl, musíme si to přiznat přátelé, velmi jednoduchý. Nicméně vidíte, že soupeři už naskakují Corsair, velmi těžký soupeř pro tento letoun. Spitfire to vůbec nemluvím, Wildcat to je spíše taková chuťovka. Kitty Hawk, pozor přátelé na Kitty Hawka, může být, že Kitty Hawk aspiruje na opravdu vynikající letoun, protože oni mu upravili letový model a jeho 6 kulometů Rage 12.7
nadělají třísky ve své podstatě z kohokoliv. Tak, Corsair, jak se zdá, je na řadě. Ajajajajaj. Tak, teď měl Standa ale z prdele kliku. Nicméně zkouší to znovu. Na hedony, přátelé, s Corsairem. No nevím. Tady při tom Standovi stály všichni svatí, ale všichni do jednoho prostě a drželi nad ním ochranou ruku. Protože kdyby ten Corsair, který má taktéž 6 kulometrů ráže 12,7, toho Standu byť trefil do motoru, jo, což je nejčastější zásah v podstatě, nebo i do křídel, tak si myslím, že by měl Standa set sakramentský problém. Nicméně nestalo se tak, no a my se můžeme těšit na to, že Standa bude mít další sestřel právě tohoto Corsaira, který je zahleděn sám do sebe a párání tamhle nebohého Laga 3. Lag 3, nevím jaká je to série, Jašek je v říti. No, nicméně, tak tohle bylo opět čistá prda a třetí sestřel na světě. No, tak jak se zdá, Standa má buď to pevný nervy, dobrou mušku, anebo opravdu při něm stojí všichni svatí. Což může být, ale taky nemusí. Tak vidíme tady padáčky nebohých pilotů, které Standa poslal do věčných lovišť. Víte, že Standa má minimální výšku, prostě letá nad zemí, vůbec se s tím nepárá, zase zrychlíme. Standa se jde pro s největší pravděpodobností pro střelivo a možná i opravit. Tak, mrkneme ještě. O, tak, pro to střelivo, ano, kanon už došel. Standa je sklanou prase, vidíte, že jo, takže chroch, přátelé, se sklanem prase, ano, spolupráce nějaká, když se potkáme, tak ano. Takže to je pohoda, akorát mám dojem, že Stanislav mě řekl, ano, aha, on mě poslal špatný, to je není 7B, ale 1B, a, protože 7Bčko má už kulomety 2, takže já se omlouvám za předešlé špatné informace, takže soráč, nepřesvědčil jsem se, zda informace poslané byly správně, ale pevně věřím, že to vadit nebude. Ono ve své podstatě se jedná o velmi podobný letoun, akorát, že mu chybí jeden kulomet, takže to nevadí. My se na něj konec konců podíváme ještě potom po hře, přímo v hangáru. Opět si zrychlíme, anebo rovnou dáme pauzičku. Tak, situace. Zde je jeden Spitfire, zde je druhý Spitfire a tady máme ještě Laga 3. Já už si připadáme jak v těch šílených blbárnách, co pouští Discovery, mám takový pocit. Jo, zde je kapitán ten a ten, zde je 109, kapitán ten a ten udělá ten a ten manévr příšerný. Vidíme tady tři Spitfiry. Jeden odmítá spolupráci, dva. Jeden je nahoře, druhý dole. Asi správně si vybral toho dole, který nejeví nějak známky nějaký bojeschopnosti. A s tou rychlostí se vrháme zřejmě na to vrchního? Ne. Možná to chtělo, ale nicméně uvidíme. Standa to nějakým způsobem vyřeší. A to bylo úplně mimo. Veverky číhaly. Spitfire Mark 2 Bčko, kanonová verze, podle mého názoru již nemá střelivo, tudíž bezradný, naprosto úplně totálně. Hitrik se svým Lak 3 série 11. Krásně, to bylo do pilota, přátelé. A Mark 2 skončil. Tady se ještě snaží provokovat a trefil. Mark 2 Bčko, takže střelivo má sice jenom do kulometu, nicméně i ty kulomety dokážou hodně, ale opravdu hodně pozlobit. Takže tady vidíte dobrou spolupráci mezi Lagem a Jakem Standy, který ho pilotuje, a pilotuje ho velmi dobře, musím se přiznat, Hedonek. Řekl bych, že to bylo dost vedle, ale nevadí. Se Spitfirem ve svým podstatě nemá smysl kroutit. Jo, to je prostě, no ovšem, já mám obavu, že tenhle ten spěťák ještě má hodně střeliva, ten se nestyděl. Tak, Standa si poodletěl, správně to udělal. Hedonek, kanóny došly, takže už máme jenom jeden kulomet, ale čtyři sestřely, nebojte se, budou další. 2Bčko střílí už jenom z kulometů. A přibližuje se další Spitfire, kterého následuje P40, to ta prémiovka,
A Standa ho nevidí ho vůbec, až teď Standa zareagoval, bylo hodně vošajstlých, nicméně ten kluk s tím Kitty Hawkem, ten se s ním teda nemaže a střílí ho dobře. Opět čelovka, neskutečná klika, teďkon opravdu, Stando, opravdu ohromný štěstí máš, neskutečný. Já se nepamatuju, že mě by kdy takhle přálo štěstí s jedním kulometem zapálit na jeden průlet Wildcata, tak to je drsný. To si myslím, že ten kluk si bude ohryzávat nechty ještě zítra, protože to není normální. A zdá se, že Wildcat je vyřízený, protože teď udělal takovou zvláštní spirálku. Ještě malinko pokropit. Standa má už taky hodně pobitý letadlo, vidíte, že směrové kormidlo už je hodně na to špatně. Každý jiný už by šel na přistání, u Standa ne, Standa cítí krev a prostě ten Wildcat. Tak Standa ho vykropil úžasným způsobem, takže ten Wildcat s největší pravděpodobností spadne. Nicméně Spitfire ještě. Asi bych to otočil na letiště a letěl se opravit a pro další náboje, nicméně Standa pronásledovaný opět. To je hodně nepříjemný, když jste poškozený, bez střeliva, nikdo na blízku, no a za zadkem se vám zjeví ta bestie. Značky Spitfire Mark 1. Mark 1, kdyby chtěl, tak toho Standu úplně bez nějakých skrupulí prostě vyndá. Nevím, co dělal, nevím. Neptejte se mě, sám jsem to nepochopil, nicméně spadnul. Wildcat se mu říznul a Standovi naskočil pátý se střel. S těma pánama už to vypadá hodně špatně, opravdu hodně špatně, protože jsou poslední dva, tady jsou tři, a pardon, tak jsou ještě dva, tamhle samozřejmě je někde na letišti, poloha nám naprosto neznámá, budeme říkat, že jsou tři. Tak, Standa samozřejmě opět na přistání a my si dáme pauzu. Tak přeskočili jsme pár minutek děje, který nebyl až tak zajímavý, protože se kluci opravovali a nakonec vzletli a proletli tu cestu od Ačka až sem, kde po nich samozřejmě praží protiletadlovka jako hrom. A Spitfire Mark 2, tak pojď. Žádná, asi se neujmula, anebo jsem neviděl. Nicméně nevadí, Marek zdá se... Teď asi si myslím něco lízlo. Marek ho jde rozstříkat ještě. Jde mu pomoct. Spitfire to dává na hedony všechno. Nevím, jestli dělá úplně nejlépe. Spitfire je nesmírně obratný, takže nevím. A ještě ke všemu Bčko. Je pravda, že se rozhřeje, nicméně je to velice obratná mašina. A prostě jeho manévrovatelnost je úplně šílená. Nicméně zdá se, že nějakou slíznul a propadl panice. A teďkon, ty vole, jeli jste tragickou chybu toho Spitfira. Nesmíte jít do vertikály, ale do horizontu. Vždycky točte horizont. Standovi opět došel kanon, je tam málo, samozřejmě tam asi 120 ran. A když to prostě kropíte jak steklí, tak velmi rychle o to přijdete. Takže Spitfire, tenhle ten už to točí dobře, ten jde do horizontu, žádnou vertikálu, snaží se zachovat si nějakou tu rychlost a snaží se, vidíte, vystoupávat a střílet. Ano, dobře nějakým způsobem. Sice ta přesnost je mizérie, protože vidíte, že to lítá velmi špatně a Standa, přišel jeho čas. Psa, nevím, jestli se trefil, nicméně vidíte, že tenhle ten kluk na tom Spitfireovi už ví, že prostě horizont nesmysl. Vertikála nesmysl, horizont, to je ono. Krásně se stáhnul pod Standu a nyní opět má nabranou rychlost. Tak teď ho trefil Marek, ono, jasně, jsou dva. Tak se říct, že... ještě si přisadil Standa. Hezký souboj to je, kdy Spitfire odolává dvou soupeřům. Bohužel on tam udělal malinkou chybu, že si zřejmě nedal pozor na toho Marka s tím Kitty Hawkem. No a těch 6 kilometrů, tyho prostě zřízlo. Wow, jste slyšeli,
dvojici kanónů Hispano, který málem Standovi upálili říť. Naštěstí se tak nestalo a my můžeme vidět, Marek má velikánskou rychlost, takže se minul jenom kvůli to, kolem toho Spitfirea. Opět Hispana promluvili. Správně viděli jste, že nechal prostě Standu bejt a vyhýbá se, je to správně, je to asi zkušenější pilot. Nicméně ten Kittyhawk teď je opravdu dost obratný. No a když ho doplňuje ještě například takovýto letoun, tak prostě je to hodně, hodně složitý boj. Tam jde o tu střelbu. Se Spitfirem to se musí lítat nebo střílet na krátkou vzdálenost, aby prostě ty kanóny společně s těma kulometama... Ups! Tak a Standa má 7 sestřel, přátelé. Krásná hra s velmi dobrým a hezkým soubojem na konci. To bylo velmi příjemné. Takže sovětské letadlo opět ukázalo svou sílu, i když viděli jste, že v tom souboji jeden na jedno by Standa 100% prohrál. Protože Spitfire, Mark 1, 2 a 2 a Bčko, se kterým se budete potkávat, tak je velice obratný a pokud jste jeden na jednoho, tak ve své podstatě je to konečná. Takže ještě jednou se omlouvám Standovi, který poslal správné informace, ale protože jsem stará kráva, tak neumím číst. Takže správně to měl být jak 1B. Zde ho máme, krasavce, je to opravdu hezký letoun, bezvadný, máte tam, jak říkám, jeden kanon, jeden kulomet, opravdu vidíte, že prostě do kulometu 200 nábojů, do kanonu 120, nic moc, přátelé. Nicméně dát se tam ještě dát dvě 50-kilové bomby, což ve své podstatě neznamená vůbec nic. Naopak máme tady poměrně pestrou paletu všech možných kamufláží, což určitě potěší ty, kteří mají rádi takovéto šílené věcičky, což jsem třeba já. Já mám rád, když si můžu vylétat kamufláž. Standovi poděkujeme, protože to bylo opravdu povedené. A popřejeme samozřejmě mnoho dobrých letů, mnoho dobrých startů a samozřejmě neméně stejný počet přistání. Takže Stando, díky moc, bylo to fakt pěkný. Líbilo se mi to, pochopitelně, sovětská mašina. Někdo řekne, že je to OP, není to až tak pravda, přátelé. Nesmíte se bát prostě lítat tak, abyste ty sovětské mašiny překonali. Mějte se hezky a někdy u dalšího videa, pevně věřím, že už naživo, naslyšenou.